Jo, tak. Na hráče. Dobře, Ondro. A pojď, Tašku. Prava. Dobře, v klidu si to dáme. To hraje dobře s tebou naději. Dobrá. Tak my si dokážeme něco říct a něco to udělat. Já nevím, s tebou nevím tak nevím, co udělá, o tebe si myslím, že vím, aspoň kam poběž, nebo co uděláš. To jsem byl v těch klubu, jestli znáš. Pojďte hrát. Hrajem, není pískáno, hrajem. Tady hrál. Vlastně to jsem viděl přesně kam poběží, komu to mám dát. Dobře. Bylo dobrý. Pojď. Dobře. Nebo... Dobře, Venco. Pojďte povedeně. Kdo má rozehrávajícího, kdo kopajícího? Dobře, Ondro, zlepšíme to v té obraně. Nestratíš míč. Radko, pojď před bránu, nesuj hráče, pojď se naběhnout do volného prostoru. Běž dát, zvedni si ruku. Zvedni si ruku, 5 metrů. Radko, brána! Buďte mu jenom pro míč, nemel komu. Dobře, to Radku, ještě dej ho. Dobře, tam dole. Ještě je míč ve hře. Pojďte zpátky. Pojď s ním ještě, pojď s ním. Křídlo, druhá strana, tam máš to tam volný, vole. Dobře, Ondro. Dej mu to, pravá tady. Podívej se, neuteč třetí míč. Dva se. A dej mu to včas. No, bez tam do gola, ty vás. Ty vole. Dávej to, Radku. Napalí to víš, Nebo no. Pojďte zpátky, ale. Mluví tam napal. Pojďte pojem s hráčem a zabíhá. Radku. Karle, tvůj, jo? Pojď s ním. Pojď, žeň. Nevyháníte to všichni. Jeden dozadu. Karle, buď zadu. Bacha, už se vrátí. Zádo. Ty vole, to si děláš ještě hrajem. Tak Radek si právě zajistil, že nebude hrát. To si nezahraje v životě, ten. Pojď ještě, Radku, zamakej, Radku. Máme o čem diskutovat na fóru. Pojďte, vystřídáme celou čtyřku. Dan? Tak, David. David, ale ty tam jdeš taky, ty jdeš s ním? Ty vole, dvě si zabil teď, ale nevadí. Pojďte, dáme do nohy. Teď to je ono, koukni a přihraj. Nenech si přiběhnout, pojďte zpátky. Jsme dva na jednoho. Lepší. To jsem nedal, ty hraje moc. Do toho, no, jako pracujeme, no. Sám! Dobře. A jakmile mu je Musíš. tak už nepřijde, vole. Ty vole. Pojďte, pobereme je. Máme. Máme. Tati, máš čas, koukni se. Dobře. Pojď do toho. Dobře, Nedy. Pojďte, pobereme je. Sám. Nedy. Škoda. Každý sedni, to je volnej. Nedy proti. Dobrý. Kolik do konce? Já nevím. Sudí čas. To nespracuje. Dobrý. Písne konec. Nedy volnej, to je ono.
Dobře. Zkusí. Nevadí. Dobře, Péti, myšleno. Musíš. Dobře. Ale pojď s hráčem, s dvojkou. Dobrý, stačí to. Jedem na bory. Proti jeden. Adi, tam. Nedy, jdeš tam. Dva. Dobře. Je to epic. Nevím. Nedy, kolikátej? Teprve? Mě to ještě baví. Ten co jde? Pavele tam jde. Ne, pojď, nech tam, buď tam Davide ještě. Jestli můžeš, tak tam buď. Si zahraj. Dáme 10, ne? Dobrý. Golman. Dobrý. Ne. Pokoj se, Ondro. Pojď jeden 3. Levá ti jde. Jedem vzadu, Karle vzadu. Zapalí tam. Máš čas? Lepší. Ne, pokoješ místo Davida. Do obrany. A ještě kůž bude dostal na útok zase. Stačí chvíli zase. Dobrý. Jo! Výborně, kluci, výborně! To je ono, Ne, paráda, nula, hezky. ty vole. Výborně, kluci. Ne, ale on... To je nádherný. Ty si nič. To je nič, Dávam,